Jezu, my už možná jste to poznali, ale některé písničky naše nejsou. Thank you.
se, tak vám to říkám. Předstírám, že pracuji, protože firma předstírá, že mě platí. A ještě jednu věc mám pěknou. Když mi Tonda nabízel home credit jako dealer, tak mi říkal, neboj se, zpátky jsou u nás opravdu malé, ale bohužel jich strašně moc. We'll be right back.